Za jedinečnou knihou Výchernice, mizející parádnice Moravy stojí Zlata Maděřičová z Jihomoravské komunitní nadace. Soukromí 70 žen zmapovala úspěšná dokumentární fotografka Líba Taylor a o text se postaral spisovatel Jan Kosterhun. A právě fotografický výběr z této publikace je nyní k vidění v Břeclavské synagoze. V následujících minutách vám ukážeme, jaká atmosféra panovala na slavnostním zahájení výstavy. Měli jsme to štěstí, že pozvání přijala paní docentka Koldínská, která prohovořila, zahrála nám cymbálová muzika Lusk z Moravské Nové Vsi a dostavili se i Výchernice, které jsme mohli vidět vlastně v přímém přenosu. Nápad na výstavu vznikl při návštěvě u paní Maděřičové v Moravské Nové Vsi, kde jsme se vlastně bavili o projektech Jihomoravské komunitní nadace a mimo jiné mi představovala i knihu Výchernice, která mě velmi zaujala a domluvili jsme se na té výstavě. Takže výstavu jsme připravovali zhruba rok. Vzhledem k vládním opatřením souvisejícím s pandemií COVID jsme se k tomu dostali až teď a jsem za to velmi ráda. Ten výběr, který vystavujeme, vybírala sama fotografka paní Líba Taylor a takhle to vlastně vystavujeme. Vystavovali jsme v Národním muzeu v Praze, vystavovali jsme v Brně, vystavovali jsme určitě ve Spojených státech. Knížka, česká verze je téměř vyprodaná a když vlastně jsme ty fotografie začínali vystavovat, tak mnozí nadšenci a naši sympatizanti si stěžovali, že většina babiček pochází z Břeclavska a přesto v Břeclavě nikde ty fotky nevystavujeme. A tak já jsem se zeptala v Břeclavském muzeu a tam samozřejmě je nějaký pořadník, takže 2 roky jsme čekali a dneska jsme tady. Vernisáž výstavy unikátních fotografií Líby Taylor uvedla docentka Marie Koldinská. Téma folkloru, tak jak se dostalo do knihy Výchernice, si myslím, že je neuvěřitelně cenný způsob, jak vůbec to téma jako takové uchopit. Protože pro většinu lidí, kteří třeba nemají kořeny na Jižní Moravě nebo nezažívají vlastně tu každodenní realitu, tak folklor je vlastně něco zakonzervovaného do krásných sice, ale přece jenom krojů, které se vytáhnou občas ke slavnostní příležitosti a které jakoby netvoří součást toho každodenního života. Ale v knize Výchernice i vlastně na té výstavě Výchernice se nabízí úplně jiný folklor. Folklor, který je autentický, který je žitý, který je každodenní a svým způsobem i všednodenní. Ze 70 stařenek, které Líba Taylor fotila, dnes už bohužel žije jen asi třetina z nich. Takže už nyní můžeme tento projekt označit za jedinečný. Je strašně důležité, že jsme se k tomu odvážili a patří velké poděkování všem těm babičkám, které nás pustili do svých domovů a dovolili nám fotit u nich, ale také dlouhému seznamu nejrůznějších spolupracovníků, podporovatelů, sympatizantů. Ta knížka je opravdu takový náš největší komunitní projekt. Jihomoravská komunitní nadace vlastní hned několik krojů a vzhledem k tomu, že jsou příznivci interaktivních výstav, neváhali jich do synagogy hned několik zapůjčit. Po dohodě s muzeem jsme vybrali část těch všedních krojů, aby si to návštěvníci mohli zkoušet. To nejsou žádné drahé hodové kroje, to je opravdu to běžné oblečení, takže tady nehrozí žádná újma, že by to nějak ty návštěvnice poškodili a chceme, aby si to zkusili a jsme rádi, že jedna návštěvnice, která na tuhle výstavu přijela až z Vyškova, mě poprosila, jestli bychom jí tu jubku nevěnovali, takže jedna jubka dneska odjíždí do Vyškova. Výstavu mohou zájemci navštívit až do konce srpna. Z Břeclavy se s vámi loučí regionální televize Jih.